Čau, tohle video Horse Challenge, pravidla Peťa, jdem na to. Horse Challenge, HORSE, 2 pokusy, ne, 1 pokus na zadání, 2 pokusy na splnění, ano, chápeme všichni. Ne, 1, 2, 3, teď. Easy. Raz, 2, 3, teď. Takže já jdu poslední, Patě, kde první. Dáme něco lehkýho na začátek, dáme třeba jenom korka, protože já jsem s tím skákal dneska. Dáme jenom easy korka. Jo, Peťo, kork. Tam byl ještě horší. Ne, tam byl dobrý. Zadává Peťa. Já? Standing front. Písmeno č***nej. To nedělej. To nedělej, já to neumím. Hoši, ale tak teď se p***ete. Skorpion, kořen Václavek. Ty debile. A jeho front flip. No, bez té ruky, a udělej front flip místo side flipu, máš tam. Jo, tak Uznávám. Dobrý. Zadáváš, Paťo. Ne, já zadávám. Já ty zajímám. On zadává. Standing full. který easy byl. Bude to standing full. No jo. Ano, to jsem dneska kapil tak půl roka půl. Aha, to máte nějaký easy od té doby, co jsem to nedělal. Jsem to vždycky padl na Říkal, že jsme na easy vlně. Zadáváš. A jo. Dáme ronda, tak to se takovou easy. Right. Jo, to nebyl Jesus. Jak to, že ne? Viděl jsem. No tak já si ho dám znova, no. Počkáme chvilku s tímhle, ale... Jo. Jo. Zadáváš ty. Ronda full. To je full. Ronda full. Zajímavý. Hodně zajímavý. Když tam jde do té kamery, tak toč se na tu Já zadávám, co? Pečný kop. když mi tutoriál, prosím, co to dělá. To neuměl, Stoj. Děláš překrok. Překrok. Tuhle nohu natahuješ, to je celou dobu natáhla. Jo. A vyskakuješ z téhle a otáčíš se takový nohy. Jo, a když začínám. To byla dobrá. Ano, to ono. Tak to ani píš. Jdeš ještě jednou? Nejdeš? Mám písmenka. No. Zadáváš. Já? Ty zadáváš. A když jsem těch půlů, dáme rovnou ronda do full. To je pičus. Do tebe automaticky zadávám písmeno, protože u tohohle triku se mi naposled stal přesně tenhle fail. Ještě máš jeden pokus? Ale než jsem byl přeponíkal, že to mohl bolet. Že double full ty vole, dělejte. Počkej, ještě dám si. Druhý. Zadává Peťa, dobrý kotníku. Jo. Game must go on. Jdeme chvilinku. Ronda front flip. A má písmen byl. Touchdown full. Nebo prostě full jsem double back. Jdeš to zkoušet? Ne.
Poslal jsem ten rondákcí, ale dal jsem to ven. Každopádně, Peťa má 4. písmeno, mám 2. písmeno. Krása. To není něco, co on nedělá. On je moc dobrý, vole. Takže byl co to dělal. To je zadání. Jo. Dělá si. No jasný. Jo. Tak, rice, full. Já jsem dopadl na tu nohu, Posral. Ronda triple full. Oh no, kořen. On neví, že ten AirTag je absolutně vyfouklý a nebude se dofungovat. To se bude dofungovat. No to se nebude dofungovat. A to jsou vlastně týká země. Jakož mi vzali AirTag, tak jsme nechtěli dofouknout, takže zadám něco, u čeho tak z 99,9% skůda dostanu písmeno. Ale tak počkej, teď mám A mi to nedám. je ten na papíru první kole. Tač. Písmeno, dobrý. To není věděl. Jo. A teď to napoj. Tak to absolutně nebylo ono. A ty to na druhou stranu, Nedám ti písmeno na takový sežere. a to nechápu. Změnili jsme trochu spot, protože Patě je neskákat na zemi. Jo. Takhle to vůbec není. Ať to. Je to tak. Ten idiot, že jsi zapomněl nabít mobil. Takže měl 3%, takže teďka píš. To je p***ovina. Co dáváš? No jo, co? To 9 kilo, co to dávám třeba na... Dá. Potočený, abych mu to nepočítal. Co myslíš, Peťo? No to jo, ale takhle. To dal jsem to, kámo, to vůbec neskoušej. To se netočilo. Jo, to 100% zvládneš, Peťo. Kousek. A jo, Petě. 6 strajků a ti prdel. Na co? 6 strajků. 6 strajků. Petě má 5? Petě má 5 a já mám 4, ty máš 2. Double side! Já ho... Jsem to věděl, čekal jsem double side, anebo front to 8 do double. Teď skáče poprvé, ale dopadá to druhé. Já už to neudržím ani Teď skáče po třetí, teda poprvé dopadá to druhé. jdeme karta po vůbec. Dobrý, třetí strajk. A se jsem jako pokamu kolem dolí. Front to 8 do půl. Tak jo. To umíš. To umíš. To umíš pořád. Ne, prostě. No, vlastně třeba si zadát. On si neuvědomuje, že na té hale už jsem zavřený 2 týdny v kuse. Ne. Ten trik popula nemusí to být chytat. Ale musí být dotočený. Jo, skvělý skoro. Ne, bylo to. Takže duchno kámo na p***u. Krok vozeď do... Po spinu. do... po spinu. Tak pojď.
Mám to nevím, ale. Flick back, flick back. To můžeš říct. Flick back, flick back. No, Tak? už mi nevěřím nic. Tak jsem stačil udělat kámo víc, tak to bylo na druhý stranu. Nekecal, šule. You're my wife, there's no ring, but you ain't nothing less. I see it that, acting like an OG. Come with me, oh please. Let's tolerate the finger. A nevím, co mám zadat, bylo. Airtrack, duch na congainer. Ještě jednou popiš, co chceš Potřeba dělat. zvýšit trošku. No, congainer, mi poslední pokud vypadal asi následovně. Viděl jsi to? Je mu to. Řekl bych, že... Jo, co nedá? Co nedá? Aby to neslyšel, vlastně. No to dávaj, to směje, kámo. To dává. Se mnou to třeba nikdy nedal. Jednou to dal. Jednou to dál, tak pičí, já to jsme nechci. Dál. Mám si deadlock třeba tady. Co? Ukážeme. Low backflip. Jsi v píči, co? Dobře. 7-2 rola. Rola. Jakmile nebude přes ramku, vole. Kam dopadne? Na záda nebo něco takového, neusmívám to ani. Kurva. Pořádal bedna? Aby šel do vejšky, cheatuje. To, že to vlastně neplatí. Dobrý, takže zadávám já. 7-2, jenom doletíš tak. No nic, mám skočit. Skočil mi na nohu. Já jsem vyhrál. Dohraj to jinde, až budu země. Jak by nám na co dodal? Ale nedokáže to.